Tak Michal Vrbenský porazil v prvním kole Future na Neride Slováka Marka Semjana po setech 6-3, 7-6. Tak Michale, měl jste čas už asi si ten zápas trošku promyslet, tak jak byste ho zhodnotil? Tak určitě pozitivně, že jsem ho dneska zvládnul a to asi tak všechno. Když se podíváme, kde se ten zápas lámal, tak začneme prvním setem. Kde byly podle vás klíčové momenty? Tak určitě hned první game, když jsem ho breaknul, tak jsem si prohrál servis na 3-3, ale naštěstí jsem ho breaknul na 4-3 a pak jsem si to podržel. Ten druhý set byl už náročnější. V čem ten set byl těžší? V čem se soupeř zlepšil, nebo v čem se to trošku zlomilo na jeho stranu? Tak v tom, že jsem si prohrál servis se 40-15, se stavu 4-3, myslím, nebo 4-2. A dal jsem tam dva debly úplně nesmyslný a tak asi to. Já jsem se pak trošku stáhnul a on byl pak agresivnější. S jakou taktikou jste potom šel do toho následného tiebreaku? S taktikou, no, šel jsem do tiebreaku jako do zápasu, takže být aktivnější než on a tlačit se mu dokonce. Ten tiebreak, tam jste vedl 6-3, soupeř ještě dokázal srovnat, co se tam z vašeho pohledu stalo? Tak končil podávat, zase 6-3, docela dobře zahrál, zase 6-5. Jsem hrál náběh po léně backhand a ulítlo mi to do strany. A pak jsem zahrál dobře a pak byla výměna a on to zkazil. V dalším kole budete hrát s Krajanem Filipem Dudou. Jak se na zápas těšíte a co od něho můžeme očekávat? Tak na zápas se určitě těším. Mám mu co vracet z Opavy, takže na zápas se těším a snad to bude dobrý zápas. Motobou stranou.